Kdo chce být na společné fotce, samozřejmě není to povinný, ale bude fajn, když budeme mít společnou památku na dnešek. Tak vás poprosím, budeme se fotit tady u pódia. A nejenom dole, pojďte i nahoru. Aby jsme se tam vešli a byli jsme všichni vidět. Also, instructions in English. We are gonna do a group photo. It's of course not mandatory, but it's nice to have a memory together. We are gonna make a photo here, nearby the stage, and also on the stage. So you can go either down or up. It's up to you. Ne, to bouchne. Tak. Tak, pojďte blíž, tady. A já myslím, že bude... Tak jo, menší pojďte dopředu. My největší buď to dozadu, anebo takhle můžete pokleknout v první řadě. Jenom dejte pozor na stromeček, ať na něj nespadnete. A koukejte, jestli vidíte foťáky. Musíte vidět foťáky. Když vidíte foťák, foťák vidí vás. Tak. Kdo jste nahoře na pódiu, pojďte klidně dopředu. A takhle jako zaklekněte, ať jste vidět. I ty menší za váma budou vidět. Pojďte, neschovávejte se vzadu. Tak. Aha. Kterýho? Tohodle? Tak. Každým prodeji poskytujeme poradenství. Ano. A ještě jsme finanční. Ano, musíš si dole... Tak jo, jsme tu všichni? Tak, počkáme ještě chvilku, než si fotografové naštelují stativ. Máme se někam pohnout, nebo něco? Dobrý? Jdeme si 20 metrů doleva. To bylo 10. Hotovo. Jdeme si, je tu tma, zazář. No, jestli chcete zazářit, tak potom vám můžeme ukázat, jak se tady dá zářit, ale to až budete zase v hledišti. Jdeme si, ve viditelném spektru jsem myslel. Ne v rentgenu. Tady všichni stáváme takhle. Nitrame, budeš chtít mikrofon, aby si mohl donavigovat? Ne? Dobře. Ale že vypadá jako Prince Vodeverer, že jo? Utíkej, Foresta! Nezakopni Foresta. No. Tak, ještě kontrola, jestli to vyšlo správně. Tak.
Je dobrý. Je čerstvá. Je to dobrý. Tak jo, díky všem. Jmenuji se Magic Sword. Chceš další poradenství? Pojď si koupit merch. Poradenství, Jo? My jako kup si merch a k tomu máme investiční, daňové, právní, pohřebnictví, vztahové, Do sexuální konverzovat. poradenství. Fakt, že Že to je ale nějaký fake, ne? ale originál James. Hele, zlodějka volá, chyťte zlodějka. Já jsem vás potkal. Právní poradenství. Ale není tohleto náhodou, že teďka chodíš sám se sebou?